Dobré odpoledne. Já vás vítám u 15. etapy z Rodezu do Carcassonne. Tato etapa má délku 202 km a je to etapa rovinatá. Má 4 vrchařské prémie, 2 sprinterské prémie, ale nemělo by to být nic zásadního pro vrchaře. Naopak, ta etapa je určená speciálně pro sprintery, takže tady bychom měli mít dneska chvilku oddych. Protože v zápětí po této etapě začneme stoupat v Pyrenejích, ale to až zase zítra v 16. Takže dneska jdeme na tu 15. Je to etapa, která obchází v podstatě všechna velká stoupání, vlastně největším stoupáním. Já si jenom tady najdu. Největším stoupáním je de facto vrchařská prémie číslo 3, která je ve výšce 647 metrů, takže nic zásadního. Tak, dneska myslím, že pojedeme klidně, budeme sbírat energii a v klidu pojedeme, protože možná, že bychom měli ale využít této rovinaté etapy k tomu, aby jsme se dostali nějakého úniku, který nám zaručí ještě nějaký body, takže jsme zase zachytili nějakou dvojici. Uvidíme, jestli budeme mít nějakého trvání. Jinak tahle ta etapa, přátelé, bude končit v Carcassonne. Kdo nezná tohle město, tak zná aspoň známou deskovou hru s názvem Carcassonne. Tohle město je nádherný, historicky bohatý a já jsem strašně zvědav, jak je ve hře znázorněný. Kam se dostaneme? Jestli opravdu to bude potěcha pro oko, anebo jestli budeme zase v nějakých těch dimenzích této hry? Pojďme se překvapit. No, tak jako vždycky v každé etapě, protože sbíráme vrchařské prémie, tak jsme se dostali do nějaké skupinky, která čítá nějakých 6 cyklistů. Teď se nám to trošku rozdrobilo, teď už 4 a 4. Jestli se zase urve 8 cyklistů jako skoro po každý větší počet, tak potěž pánbu. To už tady bylo několikrát a moc jsme neuspěli. Tak, teď tu skupinku musíme dojet, zařadit se a zajít se, tak to je ikona cyklistická, tak uvidíme, jestli nám to bude k něčemu platné. Jinak opravdu celá ta etapa se pohybuje rozmezí od nějakých 400, 500, 600, 200, 300 metrů nad mořem, výš ani stoupat nebudeme, takže si těch 202 km krásně užijeme celých. Může se stát, že na posledních 10 km bude foukat boční vítr, ale není tady znázorněn na tom vpravo na profilu, tak si spíš asi myslím, že nebude foukat, ale ve skutečnosti se to dá očekávat. Dojezd by měl být úplně na stejném místě jako v minulé loňské Tour de France, ale v té skutečné, teď mluvím o té skutečné. A v té zvítězil Mark Cavendish, který vyrovnal historické maximum Eddieho Merckxe v počtě vítězství etapových. Tak, už jsme zpátky zase v pelotonu, ta skupina neměla nějakým způsobem naději na dlouhé trvání v úniku, takže musíme si opět lídat ten předek. Tak teďka nám tamhle dva se zase Ciccone a Hermans nám tam ujíždějí. Stále táhneme ten peleton za sebou. Jsme trošku přidali, aby jsme dohnali tu dvojici vepředu. Tak, Mohorič a Ciccone. Tak, teď jsme
a už jsme zase v šesti, ten Glasgow zase padá dolů. Já nevím, jestli se na to nevykašlat, protože to je neskutečně náročný, neustále někoho stíhat. Horíc se teď snaží ve velkým uniknout. Já se teda taky odpoutal od pelotonu. Třeba bych mohl Horíče dohonit, ale asi se vypotřebuju všechnu červenou a stejně mi to nebude stačit. Nevím, jestli peloton na mě bude nějakým způsobem reagovat. Skok je 20 vteřin na Mohoriče, nebo Mohorič má náskok 20 vteřin na mě. Zajímavá stavba, řekl bych, že vodárna. Tak ten rozestup se nemění, naopak to vypadá, že ho trošku sjíždím. Zatím jedu sám. Nevím, jak dlouho tohoto teda vydržím. Je to 19 vteřin, ale dá mi to sakra práci. Horič má už 18, na peloton náskok skoro 2 minuty, čili já skoro taky tím pádem. Jsem blízko, ale je to 17 vteřin pořád, takže to jen tak vypadá. Zdání klame. Ta čtyřka, to je nejhorší, tam je to jenom o jednom bodu, na trojce je to o dvou místech, o dvou bodech a jednom bodu. Takže tady možná bojuju něco, co skoro ani není nutný bojovat. Jsem si možná mohl nechat energii do příští etapy, ale to bych nebyl já, abych nebojoval pořád někde v úniku, tak teď se mi daří teda Mohoriče dohánět, ale se sebou táhnu za zády další tři cyklisty a ještě nás dohání Perezová skupina. Tak teď se zahátnu trošku a jsme zase světí všichni. Zase nás bude 7 jako včera. Trošku neštěstí na ty početní skupiny, už je to opravdu docela dost. Trošku se v tom necítím jakoby svůj malinko. No jinak, jak jsem říkal, budeme končit v městě Carcassonne a co je zajímavé, tak de facto na středověký hradby a vlastně na to historické jádro města každý rok zavítá více jak půl milionu návštěvníků. To je obrovské číslo. To je obrovské číslo a vůbec by bylo zajímavé, jak se s tím vůbec vypořádají místní. A jistě to mají zkoušené a funguje to. Co se týká Rodézu, což je město, v kterém jsme startovali, tak to se tímto startem zapsalo už 5krát do Tour de France. Takže je to město, kde se taky už 5krát startovalo, takže pravděpodobně se pořadatelům taky trochu líbí a nechávají ho častěji itineráři Tour de France. No, blížíme se pomalinku k té první prémii, jsme ve skupině 7 cyklistů v úniku, máme 2 minuty 21, je to pořád stejná ohraná písnička v každé etapě, kdy se vlastně musíme držet v tom úniku, aby jsme si zajistili nějaký body, moc se nám to teď ke konci nedaří, ale i tak přesto držíme stále puntíkatý i zelený trikot, což je neuvěřitelný. Nevěřím tomu, že se nám podaří oba dva trikoty dovést až do Paříže, si myslím, že ještě jsme sakra hodně daleko.
Ale ta aktivita tady prostě musí být, kdyby jsme to nedělali, tak jsme normálně v nějakým celkovým pořadí a nemáme teď žádný a to by byla hrozná škoda toho nevyužít v této hře. S kým máme tu čest? Tak to se týká celkového umístění, tak jsme na tom opět nejlépe, jsme 4 vteřiny před 1 hodinou, zbytek má víc jak 1 hodinu. Takže jsme vlastně nejlépe umístěným cyklistou v této skupině na 41. místě. Ještě tam pak máme Mohoriče na 44. a Sanchez na 48. Tak to jsme takový 3 mušketýři. Zbytek je mnohem, mnohem dál. Co se týká zeleného trikotu, tak tady momentálně stále jsem na prvním místě se 104 body. Ale mám tady i Mohoriče, který je 5. a má těch bodů 94. To není až tak moc, takže na něj si bude muset dát pozor. A pokud ta skupina pojede spolu delší dobu, tak budu muset dát pozor i na sprinterské prémii, abych moc nezavostal, aby mě Mohorič moc nedohonil. Zbytek je opravdu poměrně dost, dost daleko. Tak, co se týká puntíkatého dresu, tak co na to říct, tady jsme první a jediný, kdo má body do vrchářské soutěže, je Ciccone, ten je 23. má 8 bodů, takže zásadně moc velký ohrožení se tady nekoná. Bílý triko tady nemá vůbec žádný zástupce a co se týká aktivity, tak tady stále mám první místo, kdy už jsem v podstatě 1511 km odjel. Nějakým úniku. Tak pojďme, pojďme, tady nemáme šanci, tady jsme sevření. Tady se bojovalo úplně, úplně o jeden bod, strašidelným způsobem, zbytečně jsme si vypotřebovali energii teď, aby jsme zase ji dávali trošku dohromady. Tak, teď máme chvíličku času, takže si můžeme říct asi nějakou zajímavou statistiku. Já doufám, že mi to nevypeče jako včera, kdy jsem říkal zajímavou statistiku a nakonec jsem, nakonec mě hra odpojila od toho sledování. Tak, mohli bychom dneska hovořit o tom zeleném trikotu, když v něm jedeme, což si myslím, že je zajímavé. Takže si můžeme říct v podstatě, který cyklista získal nejvíce kráte zelený trikot, zelený dres. Tak například 3x to byl Jan Janssen z Holandska, to bylo v letech 1964, 65 a 67. 3x ho získal i Eddy Merckx z Belgie v roce 1969, nebo 65, 71 a 72. Pak například Freddy Martens z Belgie v roce 76, 78 nebo 1981. Teď naposledy to byl Robbie McEwen z Austrálie, který ho získal v roce 2002, 2004 a 2006. 4x, čili zase o něco více, ho získal Sean Kelly z Irska a to bylo v roce 1982, 1983, 1985 a 1989, čili tady vidíte, že tenhle ten závodník aktivně závodil 7 let, což je taky neuvěřitelný počet roku a mezi tím získal 4x zelený trikot. 6x zelený trikot získal Erik Zabel z Německa. To bylo od roku 96 až do roku 2001, čili 96, 97, 98, 99, 2000, 2001. Neuvěřitelný 6x za sebou. Klobouk dolů. 6x získal zelený dres. 7x, omlouvám se, teď už tady máme vítěze, který získal dres 7x. A kdo jiný než Peter Sagan,
ten získal tento dres v letech 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2018 a 2019. Absolutní ikona mezi sprintery, absolutně nejlepší cyklista, co se týká držení zeleného trikotu. Letos dokonce jel na skutečný tour a nyní jede se mnou taky někde v pelotonu, ale už to, omlouvám se, není úplně ten Peter Sagan, jakého známe z dřívějška, čili už ten boj o ten zelený trikot není takový, jaký by si asi představoval. Prostě přichází nová generace, noví cyklisté, mladší, silnější, rychlejší, a pochopitelně, že to má mnohem, mnohem těžší a přece jenom ten vrchol hlavní může být pravděpodobně asi jenom jeden, přestože trval v jeho případě poměrně dost dlouho, mezi tím ještě dokázal získat třikrát titul mistra světa, takže cyklista úplně excelentní, naprosto excelentní, opět klobouk dolů, palec nahoru, Peter Sagan je skvělý, skvělý jezdec. A když ještě se vrátíme k tomu zelenému trikotu, tak když si můžeme říct vlastně zisk zeleného trikotu podle jednotlivých států, tak jednou zelený dres získalo Španělsko, dvakrát Švýcarsko a Itálie, třikrát Uzbekistán, Norsko, Spojené království, čili Británie, pětkrát Holandsko a Irsko, šestkrát zelený dres získala Austrálie, sedmkrát Německo a Slovensko, tady samozřejmě díky Petru Saganovi nejvíce, devětkrát Francie a absolutním vítězem, co se týká zisku zeleného dresu, je Belgie, která ho získala 19krát. Tam je obrovský rozdíl mezi druhou Francií, která získala dres jenom v vozovkách, samozřejmě pouze 9krát. Takže to je ještě další zajímavá statistika, co se týká zeleného dresu, kterým teď momentálně jedu já, přestože mám i dres puntíkatý na sobě, ale samozřejmě nemůžu jet ve dvou drezech, pochopitelně musím jet si v jednom a tato hra mě učila, že prostě pojedu v dresu zeleném. Tak. Co se nám mezi tím stalo? Mezi tím se nestalo nic zásadního, skupina má stále stejný počet cyklistů, tedy 7. Zvýšil se nám náskok na 4,5 minuty, takže to je asi to pozitivní na tom všem. A teď se budeme blížit do druhé vrchařské prémie s číslem 3, kde budeme zhruba asi za necelých 6 km. Vidíme, jestli tam se nám podaří něco získat. Je to vozovka na té etapě. Tak jo. Tady se přiznám, že každá strategie, každá rada je drahá. Zkoušel jsem toho poměrně dost. Asi nejvíce fungovalo to, že jsem se s ním držel do poslední chvíle. A pak jsem sprintoval na posledních pár metrech. Můžeme to zkusit nyní, teď jdeme o dvě místa, které získají 2 a 1 bod. Tak stále se držíme za Chikonem. Všichni ostatní jedou zatím stále poctivě za námi, takže to zase bude velice těžké a bude toho finiši v cíli. Tak Mohorič, Pérez, Sánchez, Ganna, Van der Horn, Chikonet. Já si myslím, že jsme v elitní skupině. Tak se pak podívám, až projedeme tou vrchařskou prémií. Elitní jména, ale místo nějak jsme si říkali nic moc. Tak, 2 km do vrchařské prémie.
už skoro 5 minut náskok na peloton, skupina jede zatím dobře. Ta třetí prémie je ve výšce 428 metrů nad mořem. Tak teď se trošku sprintuje, ale to my ještě počkáme chvilku. A vyrazíme až teď. Jo, máme aspoň jeden bod. Wow, ty jo, ale to vždycky stojí strašný úsilí, tohle to je úplně hrozný. Tak teď se tempo samozřejmě trošku sklidní, protože to bylo vyčerpávající ten finish. A budeme pomalinku sjíždět z kopečka dolů ke sprinterské prémii. První, druhá je v cíli. Ve skutečnosti je tady pouze jedna, ve skutečnosti Tour de France je pouze jedna sprinterská prémie v této etapě, ani v cíli není. A zároveň tady máme pouze ve skutečnosti dvě vrchařské prémie, a to dvě trojky, když to ve hře máme čtyřku, trojku, trojku, dvojku, takže jsem to ty autoři nasázeli daleko víc, ale umím to pochopit, aby to bylo zajímavější, aby ta hra prostě vypadala únavou, a je to asi dobře samozřejmě. Takže tam musel být zvolený jakýsi kompromis mezi tím počtem a tou délkou té etapy pro hráče jako takový. Máme náskok skoro 5 minut, 122 km do cíle. To je samozřejmě ještě poměrně dost, nejsme ještě ani v polovině. Nějaký bodíky jsme získali do vrchařské prémie, je to dobře. Musíme si vytvořit dostatečný náskok pro ty Pyreneje, tam si myslím, to bude dost drsný, a uvidíme, jestli nám bude stačit vůbec energie na to, aby jsme nějaký body získali, takže tam to bude hodně náročný a těžký. A v podstatě se dá říci, že ty Pyreneje už přijdou zítra, kdy se vyrazí z Carcassonne do Foix, kde nás teda bude čekat už pár vrchařských prémí jedniček, takže to už bude opravdu zajímavé. Tak, držíme se ve skupině, je to dobře, sbíráme energii, je to dobře, skupina spolupracuje, to je také dobře, čas stále se drží kolem 4,5 až 5 minut před pelotonem, to je taky dobře, peloton zatím se drží pohromadě, to, co se stalo včera, se zatím dneska neděje, ale popravdě řečeno, včera mi přišlo, že těch stoupáních bylo daleko víc a že byly daleko delší než tady v této etapě, ale samozřejmě ještě ty stoupání, hlavně to poslední největší, může způsobit to, že z pelotonu někteří cyklisté vypadnou. Přestože máme skoro půlku etapy, tak si pojďme ještě říct, koho odborníci berou jako za největšího favorita v této etapě, tak je to Tim Merlier, je to Evan nebo Van Aert, Bennett, Bouhanni, to jsou cyklisté, kteří jsou považováni za favority, ta etapa by jim profilem měla sedět. Zase nemáme v této skupině nikoho z těchto cyklistů, ale stejně tak jako včera předpovídalo si, že by mohl vyhrát Proglič, tak se to tak stalo, nakonec opravdu vyhrál Roglič, takže někdy se odborníci trefí, někdy se odborníci netrefí. Uvidíme, necháme se překvapit dneska. Tak já hlavně stále se těším na to, až uvidíme v dálce Carcassonne, jak to v této hře bude vypadat, jestli uvidíme ty středověké hradby. Otázka, jestli budeme mít na to čas se koukat, jestli nebudeme muset strategicky nějak fungovat a finišovat a sledovat, co se děje na silnici.
Přijde mi to, že ta hra má ráda sedmičku, protože není to poprvé, co jedeme v sedmi v úniku. A jak už jsem říkal včera, možná že i předevčírem, tak je to ta nejhorší možná varianta, protože čím více cyklistů v úniku, tím více soupeřů na všech těch prémiích. A těžko se ty body získávají. Tak máme 5 km do sprinterské prémie, tam se pojede o 20 bodů. Zase nám ten nás trošičku klesá, dá se předpokládat, že nám ještě klesne víc, že i pelotonu budou chtít si zajet ještě nějaký sprinterský body, takže se tam bude trošku víc finišovat. Kilometrů do cíle. Tak, kdyby se dalo skoro říci, že jsme v polovině. Už se finišuje, uvidíme, jestli se nám podaří, my s takovým finišem nejsme. Ale získali jsme dalších 11 bodů. Je to krásný pohled na to, že máme i zelený puntíkatý trikot. Pravdě řečeno, ještě nyní jsem takhle celou tour nedohrál, přestože mám několik dílů Tour de France, ať už na PlayStationu nebo na počítači. Vždycky jsem ji nějakým způsobem rozehrál a pak už jsem ji nedokončil, nevím z jakého důvodu. Ale tentokrát mě to opravdu baví. A dá se říci, že vlastně díky tomu, že jsem to nedohrál dokonce, nemám žádný moc velký zkušenosti na to, abych věděl, co přesně kdy i jak co dělat. Takže jedu opravdu z patra a snažím se reagovat na danou situaci aktuálně. Tak, teď jsem si doplnil trošku modrou energii, je to hlavně z důvodu, že se blíží teda území s občerstvením, takže dojde k doplnění bidonů. Se o toho kluci trošku opřeli. A přestože teda jedou opravdu velice rychle, tak nám nenápadně ten náskok stejně klesá k tomu pelotonu. Ta etapa obchází významné stoupání na Montagnor, takže proto ji můžeme považovat i za rovinatou, takže pořadatelé se vyhnuli tomhle vysokému kopci. Se nám to trošku oddělilo, to se mi úplně nelíbí. Stačí si jenom zaháknout za špatného cyklistu a všechno je jinak, když jsme narazili do mantinelu. Teď jsme právě v území občerstvení. Teď si můžeme dovolit tu skupinku dohnat, která nám teď trošičku ujela.
jsme ho hnali. Tak jedeme v pěti, Mohorič trošku odpad, ale je to pouze 10 vteřin, takže se dá očekávat, že nás opět brzy dožene. Tak, máme doplněnou energii. Takže bychom zůstali jenom nás pět v té únikové skupině, Mohoričova dvojice. S tímto ještě jede Sánchezem. Bohužel ztrácí na nás každým metrem nějakou tu vteřinku. Takže bychom se konečně trošičku zúžili malinko, já bych byl rád. No uvidíme. Je možné, že nás Mohorič nakonec dožene. Může to být nějaká přechodná indispozice. A tam je šlapou vzadu, takže si myslím, že jsme za chvilku dojetí a opět nás to bude těch 7 cyklistů. Takže zase musíme pronásledovat tu trojku, která se rozhodla, že se pokusí uniknout, ale doufám, že ji dojedeme. Je to teda těžký, ale daří se nám to. Je zajímavý, že se vždycky zaháknu za cyklistu, který nakonec do toho úniku úplně nejde. Musíme přidat, protože nějak to furt nemůžeme dojet. Tak. 5 kilometrů do předposlední vrchovské prémie s označením číslo 3. Tak teď konečně jsem se zaházal, někoho je trošku aktivní za PDZ. A už nás zase 7. To je neuvěřitelné. To jsou nástupy, to jsou neskutečné neustále nástupy. Ten člověk musí neustále hlídat a dohánět je. Znamená to obrovskou spotřebu energie. Tak, teď jsme se kolem nich trochu přehnali, ale vůbec ničemu nám to nebude, protože jsme ve stoupání, který není vlastně ani skoro stoupání. A tak jako se to stalo už mnohokrát v předcházejících etapách a vrchářských prémích, tak sice jedu rychle, ale všichni se mi drží jak líště. Poslední kilometr na poslední vrchovskou prémii. Teď jsme přidali. Ty, a zase to nebude nic, nebo co? Jsem pomalej. Zase máme aspoň jeden bod. Mohorič nás opět předhonil, ale podíka jsme si sebou vzali, tak je to dobré nějakýho. Tak, zase takový drobný odpočinek. Horič chce, aby ho Sánchez vystřídal, uvidíme, jestli to udělá. Moc se mu nechce. Jedou spolu vedle sebe. Tak, nakonec Sánchez skutečně vystřídal a jde vepředu. Ne na dlouho. Tak 3,5 minuty má tato skupinka náskok před pelotonem. Do cílového města máme 74 km. Mohorič do toho zase šlápnul, zase nám to bude ubírat energii. Teď Gana se snaží o nějaký únik. Vůbec nechápu tohleto pospíchání. Jinak pokud jsem řekl, že ta prémie, kterou jsme teďka jeli, je poslední, tak jsem se samozřejmě spletl, protože jsem koukal na skutečný profil, kde to je poslední, ale byla to předposlední. Ještě pojedeme jednu vrchovskou prémii.
jsme se zase rozdělili na 3 a 4. To musí to být hrozně vysilující, takhle fungovat. Tak tohle vypadá jako vinice, což asi je v pořádku na jihu Francie. A tamhle už v řádu jde peleton. No, nejsme zas tak daleko. Sanchez a Mohorič získávají nějakou ztrátu na tu první trojku. Když jim přidám, tak přidají taky, kdybych nepřidal, tak nepřidají. To je takový trošku propodivný, ale dobře, berme to jako fakt. Tak, trošku zmatku nález do mantinelu a... Ty vole. Tohle prostě já neumím, tyhle ty zatáčky, to mě prostě tady nejde. Už jsme zase získali nějakou ztrátu, která nás bude stát spousty energie a sil. No, naštěstí jsme si svý body získali, tak teď už je to skoro jedno, jak to bude. Já jsem si myslel, že něco předvedeme v té poslední vrchářské prémii, ale takhle teda předvádíme spíš něco jiného, než nějaký bodovací umístění. Tak doufám, že aspoň jednu z těch dvou skupin dojedu. Ale je to těžký, je to těžký. Vůbec nevím, kde všichni berou tolik energie. Tak, když se ta skupina před mnou spojila, teď jsem zůstal úplně sám za tou skupinou asi 24 vteřin. A teď se uvidí, co se bude dít dál. Čeká nás stoupání. To bych řekl, že docela poměrně prudký, ale tak jak jsem řekl, z té hry tak nemusí být tak prudký. Jedu poměrně rychle, přesto bohužel ten náskok se stále zvětšuje. No, to mě teda sakra mrzí. Jednou vypadneš, na pořád vypadneš. No je to strašně rychle, to je neskutečné, to je... Prostě zpomalíme a už asi dojedeme. Prostě necháme tu skupinu jet, tam stejně nejsou cyklisté, kteří by mě měli ohrozit. A my si teď musíme s vlastním tempem. A budeme určitě peletonem dojetí, to je jasný. 57 km do cíle a... Ještě ho nevidím, ale za chvilku se vyřítí. Celes Camazes, nevím to francouzsky správně přečíst. Je to stoupání, který je poměrně dlouhý. Ano, už to naskočilo asi necelých 10 km do kopce.
peleton už nemá, takže to nebude nějak hrotit. Prostě jsme spadli, vypadli jsme ze skupiny. No, já si myslím, že se stejně peleton postará o to, aby ta skupina byla dojeta. Katana z Quickstepu, tak se za ní zahákneme a necháme se jim táhnout chvíličku. No, to stoupání bude dlouhý. To bude dlouhý. Teoreticky by to mělo znamenat, že bychom měli tu únikovou skupinu dohánět. Když kopneme na čas, tak je to skutečně tak. Pomalinku ty vteřinky se snižují. Ale samozřejmě toto tempo nevyhovuje. Přijde mi to, že v této etapě nakonec dojedeme s velkou ztrátou. Potřebovali bychom už nějaký kopeček dolů. Aby jsme dokázali získat nějakou energii, ale my jsme ještě ani v polovině toho kopce nahoru. Než jsem si myslel. Jsme na pokraji absolutního zpomalení. Tak my teď musíme jít nějak takhle rychle. To znamená, že se kolem nás všichni proženou. Protože už nemáme vůbec nic. Já doufám, že v tom nebudeme sami. Stále se držíme ještě v pelotonu. 157 už 156 cyklistů a... Ale asi mi to nevadí. Nevadí. Tady je důležitý udržet ty trikoty a to si myslím, že se podaří. Se ještě držíme v pelotonu, ale to už nebude pravda za chvilku. Je to škoda, mohli jsme to ustát přes ten vrchol. Tak, opět jsme se dostali do pelotonu. 45 km před cílem. Jsme jediní, kdo odpadají z pelotonu. Tak upřímně nějaký klesání, kde bychom mohli nabrat trošku, aspoň malinko. Energii. Naše pozice je 157. Na to nekoukejme. Poslední nejsme.
No, jestliže máme hodnotit tu etapu, tak v podstatě se odvíjela podobně jako teď už pár několik posledních, to znamená, že jsme se drželi v úniku docela nadějně. Občas nějaký ten bodík jsme získali. Ale celkový výsledek nebyl úplně dobrý. Tak teď určitě už se dostaneme se ztrátou na prvního přes hodinu. Dlouho jsme se tomu bránili. Ještě před touto etapou to bylo o 4 vteřiny méně. A Froome taky tady, no panečku. Vítěz Tour de France a je na nějakým 161. místě. Všem i on nás předjede. Já už můžu trochu přidat. Takže můžeme i takhle přidat. My jsme byli přesně trochu rychlejší, tak červená nám mizet nebude. Teoreticky by nám neměla mizet ani modrá. Takže jsme teďka je poměrně vyrovnaně. No, hodně daleko, že jsme 6 minut za pelotonem. Na peloton nám stále dost výrazně utíká. No, to byl hezký se šup. Nás nějaký čekají takovýhle. Bodnár. Ty vole. Je to možný, ty se tak strašně rozjel. Bude mít nakonec pořadí o nejvíce padajícího cyklistu, tak to asi už povedu i já. Ještě, že tahle ta hra pravděpodobně asi nezohledňuje úplně zranění a vypadnutí z Tour, protože si myslím, že po tolika pádech, co jsem už absolvoval, už byl asi dávno ze hry venku, minimálně zlomená klíční kost. A nevím, co ještě. Tak 164. místo, my jsme prakticky někde u konce. Naštěstí máme do cíle 31 km, takže se dlouho nebudeme trápit. Doufám. No. Vedeme nějakou skupinu, ale je takový to pofiderní vedení, jsme v čele a přitom jsme už až úplně je vzadu. Tak. 25 kilometrů do cíle.
a naše pozice je na úplném chvostu celého závodu. To už to 69. místo. Můžeme trochu přidat. Teďka máme modrý dost. Tady nám už taky někdo odpadá výrazně. Roland. Tak to trošku doháníme, Bednara, Chavaliera a Seliga. Kilometrů 15. etapy z Rodezu do Carcassonne a jak jsem říkal na začátku, já se hrozně těším na to, jak v této hře je Carcassonne stvárněné. Jestli to bude potěcha pro oko, nebo jestli to bude město jako každé jiné. Protože jinak, co se týká grafiky v této hře, tak je to takový opravdu jednotvárný, umělý, nic tam nevyčnívá, nic tam nepřebejvá, neschází. Je to takový prostě jako, že jedete a radši se na krajinu moc nekoukejte. Bylo pár výjimek, který vypadal hezky, ale myslím si, že v roce 22 už by taková hra zasloužila mnohem hezčí, variabilnější krajinu, možná i krajinu s trochou života. Nejenom mávající diváků, silnice, nějaký to letadlo, vlak a tak dále. Takže v tomhle třeba jako zklamání. No, už se výrazně blížíme k cíli, já už bych hrozně rád viděl vršky, střechy toho nádherného středověkého historického města Carcassonne. Tak vám už je tohle dlouho vydrží. 166. a 165. pozici. Se. Tak, přijíždíme právě k cedulím, které nám oznamují, že nám do cíle zbývá 10 km z této neskutečně rovinaté etapy. Třeba táhneme tyhle, táhneme. 8,5 km od cíle. Máme sice vidím vepředu záda jakýchsi cyklistů, jakési skupiny. Ale není to propatné, je to hrozně velké. Tak, někteří cyklisté už budou v cíli. Já se marně rozlížím po něčem, co by připomínalo vůbec Carcassonne. Nemáme tady cíle, máme kilometr do cíle. Posledních 5 km, omlouvám se, já jsem se zakoukal na jiné místo.
Bohužel zatím stále nevidím ty středověké hrady Carcassonne, které si aspoň tohleto sem nedali, tak to bude strašná škoda. 4 km do cíle a není tu nic. Žádný hlavní město, nebo žádný velký město s nějakýma velkýma věžema a hradbama. Tak tam je teprve se něco objevilo na levé straně. V dálce zašedlé středověké opevnění na něm věže. Jsme právě v Carcassonne, necelé 2 km před cílem. Bohužel nemám tolik času se koukat po památkách, jsme kilometr před cílem. Můžeme přidat, ale urveme 166. místo, neurveme 166. místo. Dostáváme 167, ale to vůbec nevadí, jako tady je o to udržet ty trikoty a jak jsem říkal, prostě puntikatý jedou tak, že prostě se snaží na začátku etapy získávat jednotlivý body a jestli už pak jsou předposlední nebo poslední, to už vůbec nehraje žádnou roli. Tak tady jedeme ten závěrečných nějakých 5 kilometrů, 5 a půl kilometrů, kdy už nás moc nohy neposlouchaly, ale soupeř se nás stále držel. Tohle úplně neumím pochopit, že dojedu dva cyklisty, kteří jsou úplně zoufalí, courají se po silnici, evidentně nemají žádnou sílu a pak už kolem nich projedu, tak se mě chytnou, protože se mě až do cíle a jsou schopni mě ještě i předjet. No, takže to se nám blíží cílová páska. Vidíme, jestli ten přenos bude celý, nebo jestli nám to utípnou někde. A tak nám to srdcem utípli. Já jsem si to myslel, že přenos nebude celý, nevadí. Pojďme se podívat na tabulky, ale nejdříve na stupně vítězů. Takže vítězem etapě se stal opět cyklista John de Visma a určitě to neuhádnete. A poslal změna Van Aert, tak to je změna, takže máme tady novýho vítěze etapy. Takže ty trikot se myslím, že zůstává stále ve stejném trikotu. A stejně tak v týmu John de Visma. A vždy tam nedále pojede Roglič, takže tady se nic nemění. Zelený trikot, pozor, tady dochází ke změně. Tak teď jsme právě ironili sněžičku. Ale přichází na Van Aert, získává zelený trikot, tak to se pak podívá na tolik bodů. Tak já zůstávám na pódiu s tím, že jsem si udržel pítkatý trikot. A Pogacar nejmladší cyklista do 25 let stále bílen. Takže to je pořád stejné. Tak, teď mě strašně zajímá, jak to vypadá bodově. Kam jsme se posunuli, kam jsme se hnuli a po co jsme přišli, protože je to opravdu hrozný. Tak, tady jsme byli na posledním místě ztrátu, máme 8 minut a 19 vteřin v této etapě. To je docela hodně. Co se týká bodování, tak tady jsme až na 4. místě se 2 body jsme získali. Co se týká sprinterských první jsme získali 11 bodů a Van Aert 51. No, to je hodně, ale prostě se to tak stalo. Pojďme, koukneme se celkově. Takže celkově jsme na 48. místě, hodinu 8 minut 15 vteřin. Tady jsme klesli, byli jsme dokonce 42. To mi trošku mrzí, ale stalo se. Utíkatý trikot. Tak, tady jsme dokonce navyšili náskok z 20 bodů na 22.
Takhle nerevíme se ještě, teď přijdou Pireneje a to bude zážitek. Co se týká zeleného trikotu, tak tam je rozdíl 3 bodů mezi mnou a Van Aertem, tam to bude ještě velký boj a přestože jedu na puntíkatý, tak to prostě Van Aertovi nedaruju a budu do něj naplno. Takže já si myslím, že se máme na co těšit, přestože teda ta etapa nebyla úplně podle mých představ, tak nakonec stále ještě jedeme v puntíkatém trikotu a máme se na co těšit, protože nás bude čekat 16. etapa a to už jsme v Pyrenejích a to už nás čekají neskutečné kopce, takže to bude záhul dramatický, možná budeme smutní a možná budeme veselí, nechme se překvapit, tak jo, mějte se pěkně, lajkujte, odebírejte, podporujte, pište a zítra se asi uvidíme, čau, ahoj.